Mám tady kuřecí stehínko, tak si ho mojí žlutou solí jemně posolím. Tak. Tady mám grilovací koření. Tak, to by taky stačilo. A pak tady mám takhle tři brambory. Ty si oloupu a na mém zamilovaném V-kráječi nakrájím na kolečka. Bramborky mám na kolečka, tak je pěkně přidám k tomu stehínku. Vždycky takhle po vrstvách a solit budu tentokrát obyčejnou solí. Omastek tam žádný dávat nebudu, protože to stehínko má na sobě tuku dost, ono si to svoje pustí. Tak. A poslední bramborky. Tady dám. Posolím. Tak, podleju to vařící vodou z konve. No, máme zeleninku uvařenou, tak ji vypneme. Kuřátko si přikryju. Mám troubu zahřátou na 200 stupňů z hora z dola, tak tam to kuřátko pěkně dám. Kuřátko bylo v troubě přesně hodinku, tak se podíváme. No paráda, paráda, tak teď ještě vidličkou otestuju. Ano, bramborky jsou hotové a ukaž kuřátko, no jo, kuřátenko je taky pěkně hotové a dělala jsem ho celou dobu pod pokličkou, protože já nemám ráda, když je to vysušené. A pod tou pokličkou to zůstane pěkně, hezky šťavnaté. Tak. Nebudu to vyndávat na talíř. Takhle to vypadá úplně přesně jako na talíři. Vidíte i tu šťávičku pěkně. Tak. Pečené kuřecí stehínko, zároveň i s bramborem. Dobrou chuť!